To chce začít? V jedné ruce zelenou a v druhé ruce rum. Výborně, hoši. Kristýnka mi řekla, že smrdím ráno. A smrdíš? Ne, já voním, že jo. To bylo na nově, ne? To vysílali. Říkal jsem, kluci, nechte toho, není to hezký. Si tě představím, jak někomu říkáš, prosím tě, nech ten stůl, neskákej po ně. Bezděláci tam byli všude. Což je super pro Černý most, ale ostuda pro celou Prahu. Pozor, ať vás nepobodá. Žije ten Černák, vole. Já přemýšlím nad nějakým bizárem, co sděl. Rok bez řidičáku nebo rok žít v Brně? No ale stojí to za to, hoši. Každopádně z tohle, jestli to slyšejí mladí, jak neberte si nás tolik. Vůbec. Ne.